Současný důchodový systém je neudržitelný a v roce 2030 nám spadne na hlavu. V knize Jak proudit Česko David Klimeš nabízí tržní řešení dosažené změnou státních regulací. Co je vlastně na tom důchodu špatně? Co je nejhorší, je vlastně to, že celý systém je financován průběžně. To znamená, že my vždycky potřebujeme víc plátců do toho systému, než kolik máme jakoby důchodců. V současné době tohle sice funguje, ale v roce 2030 se to bohužel zhroutí. Tohle není ničí chyba, tohle je prostě normální demografická změna. My sice už máme nějakou historii pokusů o důchodové reformě, ale bohužel velký špatný. V roce 2013 ODSka sice vykročila správným směrem, ale byla to úplná katastrofa. V knize Jak proudit Česko David Klimeš nabízí docela jednoduché řešení. Celkově jsou to jakoby dva velké kroky. První krok je zpřehlednění důchodu. Tohle je důležité proto, aby se občan jednoduše mohl informovat. Ideálně by to probíhalo tak, že by byla nějaká webová stránka, kam se můžu kdykoliv přihlásit a podívat se, jaký budu mít důchod. Tohle v současné době vůbec není možné. Další část tohoto zpřehlednění by bylo rozdělit první pilíř. První část by byla, tak jako teď, průběžná část. To znamená, nějak by se garantoval základní důchod, třeba 8-9 tisíc, a to by měl každý. No a druhá část tohoto rozdělení by byl jakýsi investiční pilíř, který by garantoval stát. Takže by to byla jakási investice do státu. A tím pádem by člověk měl zase důvod sledovat, kam naše země směřuje. No a nakonec ideálně by stát mohl umožnit dalším subjektům, jako je třeba zaměstnavatel, přispívat do toho investičního pilíře. Ideálně pak ještě, kdyby se mohly vytvářet další pilíře, třeba zaměstnanecké pilíře, soukromé pilíře, různé prostě možnosti, jak si dál spořit. No a druhý velký krok je vlastně ta stabilizace důchodu takového. Prostě tak, jak to leží a běží. My potřebujeme, aby lidi zůstali v práci. Tohle samozřejmě nemůžeme udělat tím, že zvýšíme odchod do důchodu. To už není možné. V 65 letech ne každý zvládne pracovat třeba 20 hodin denně. Tudíž je potřeba umožnit potenciálním seniorům, aby měli částečný úvazek. A tohle v podstatě zapadá do té myšlenky zvýšení čisté mzdy, o které jsem mluvil v předchozím videu Daňová reforma Davida Klimeše. Tohle dál můžeme vylepšit tím, že vlastně adaptujeme jakýsi švédský systém, kde oni mají jakési pásmo, dejme tomu 61 let až 70 let, kdy člověk může vstoupit do důchodu. Ale čím později vstoupí, tím vyšší bude mít důchod. No a nakonec, co je potřeba, je omezit podporu doplňkového penzijního spoření. Je to velmi nepřehledné a lidi si téměř nespoří, zatímco stát pomáhá nepřiměřeně. Díky za pozornost, napiš, co tě naštvalo a zmáčkni to červené tlačítko.